holen. So Hovener Stuhl. Ich mein Hovener, Alter, der Hovener. Ich bin hier sehr laut, ja. Das Spi. Ja, oder für Spi. Takže jsme v Hovnech, je nás 6, pardon, 7. Peníze nemocnej a jedeme do Hoven. Hovna. Je ti dobře, peníze? Kouřím, sorry. Peníze, ty se chceš zabít, až ti bude 27 nebo co, nezabij se. Prosím. Důležitý je, aby to všechno bylo. Ach, ale není tam kvůli se líko ani broskve, nebo to by to mohlo být dobrý. Počkej, tam se projde. Marku, řekni nám, jaký to je být v sobotu rozmrdanej. Na hovno. Cítím se jak rozmrdanej totiž. Chceme peníze vyhrát buty. Ty vole, to káč. Já jsem tě nejvíc. Amatér. Já už mám další pade, že jo? Ty chudáku. Odpali je, dělej. Řekni. Ne! Ty jsi kořen, ty vole, ty jsi kořen. Moje strany. Promiň peníze. Tak, právě jsme... Kde jsi? V Sedlžatech, restaurace. Bla, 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 bla. A pak se chystáme dál. Pak se chystáme dál. Do Tuklek. Všechno přišlo ještě jednou. Někdo si... Já to tak dělám výborné, voláš. Já to bych nešel. To jde o píče, voláš. Dobrej, pan dáto. Já bych mi nic nekoupil. Ne, ne. Plínu. Jo, oh, plínu. Aha. Aha. Jdeme dobrý. Šimon Havlík, 2 roky OSVČ, kondom na vlík, všichni holky tečů. Halo? Jdeme? Takže za ruku, jak nemůžeš odjet. Oto rali. Hey!
na tohle jdeme, hoši, na tohle. Zase jste na hore, jak jste na hore. Jak málo rukou. Propadni. A chcete si objednat hnedka druhý? Máte dobrá, ještě. Ale, čaje. Lachajmu. Merhelín. Pasu. Ale Dominiku, podívej se mi do očí. Čau. Zdraví. Čau. Já koukal Lino. Čau. Čau. Nechal jsi udělat hrdní patr zubů zlatý. Jasně. Pes do rodiny. Mám pro tebe dárek. Vesta v ruku, dostaneš ode mě hovno. Krabice od bot. Cool.